bych ještě jednu ruku na stěrače. Vidíte? Stará škodovinka nás nenechá ve štychu. Jede, jede. A jede, a pořád jede. Je, to je sněhu, to je sněhu. Jedeme, jedeme. Jedeme, je. Jiný už by to vzal. Jedeme, už jsme skoro doma. Jedeme. A už vidíme náš domeček. A už jsme doma. Už jsme doma. Zaparkujeme škodovku k plotu. A jdeme na Žvanec. Tak, ahoj.